Lidi, je to tady. Opening 101. Část třetí. Jdem začít. Spellfy 30 korun, Dragon Age Inquisition song. All as one. Wow. All as one. Jo, Dragon Age Inquisition je dobrá hra, no. Počkat, to neznám. Vypadá dobře. Zasun tam ten klíč. Aha, OK. To je asi dobrý, I guess. Já nevím. Ještě jednu zkusíme. Oh. Wow, že jsem to vůbec dával druhou šanci, ty vole. Tak jako kdybych dal druhou šanci nějaký kurvě, která mě zahrnula a pak se od ní chytil chlamídie. Wow. Mr. Dominik, děkuji za 50 korun, tohle sice nemá drop, ale snad to přinese i tu blondýnu. Jo, ty myslíš Riven. Oh, epic, epic. Cítíte tu novou naději? Cítíte tu Riven ve větru? Oh, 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 oh. A pak, že tam není drop? Oh my god. Wow, to bylo dobrý. Battleborn kill, to už mám, ale je to superský. Pojďme ještě. No tak, hotovo, ty vole, čus. Electronic Super Joy, what the fuck? Je tam drop? Ne. Fuck out, já to posral. A ten song mě taky posral, do prdele. Chceš pořádný drop, promiň, Vojtísek. Proč chci čekat na refrén? Baby, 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 baby. Vojtisku, jdi se zaškrtit kabelem, prosím tě. Wow! Kaktus hraje 30 korun, čau, Martě, možná se ti bude dobře otevírat při téhle drop hudbě, není to žádný troll jako u ostatních, okej. Oh, nice. Kurva! Wow. Libovej drop, hojdy z 30 korun. Mě mrdne. Nice! Ten je dobrý! Tak ještě jednou. To než vždycky ukáž tak nasrat. MS Nuky 30 korun, děkuji, co to je? To je zase nějaká korejská, ježišmarja. Já se fakt bojím. Jo, tohle to BTS vlastně. Jo, jdeme otevírat na K-pop! Oh, yes! Lubovej drop. Strčit tohle do svého posraného ksichtu, aspoň uvidíš, jak má pořádný pták vypadat. Ty zakrslej žlutej zmr... Kokainu zvěřím v ultimátní skin. Demacia! Lásko, ser na dropy, tohle ti určitě dá lak jak hovado. Staruš 2, 30 korun, dropy kolem 1,30, díky za fotku a podpis, byla to super akce. OK. Budu dělat, že jsem překvapený. Brain power, jak se to sem mohli dělat? Jsem vůbec nečekal brain power. Pojďte se mnou. Are you ready? Brain power. What the fuck? To control. Brain power. Já zdaj si 7 minutu 40 vteřin, no jo jo, vyspamujte si to, já to pouštět už nebudu, tuhle zračku, že to dává pochcaný pásovce. Mr. Voltex 4, pust tuhle, děkuji za 30 korun Voltexy, drop do 1 minuty.
Hoj. Blue dabba dee. OK, jestli nemůžeš dát nic lepšího než tohle, tak vypadni! The First Fury 30 korun, můžeš prosím říct, že Cartman je čurák, díky. Cartman je ten největší čurák, kterýho holky kdy můžou chtít. Se nevejde do žádný, aniž by pořádně roztáhl předem žaludem. Všichni to od něj milují. Tady je dobrý. To je dobrý skin! To je skin, co ujde ještě jednou! To s těma skinami trošičku dopryč. Love Pavel. Song 30 korun, děkuji. Oh můj bože. Oh. A ten song je pěkný. Jsi plný fešák zladíčko. Na krásy se u to nahejbáš. Pořádně rozlouský ten. Oh. The choice with the boys in the gay way. Je kurva, už zase ten šašek! Už ho mám třikrát za dnešek! No. To je na Annie. OK. Ještě jeden gemstone, pojď, jak pro Tarika. Yeah!